Vrchol sezóny je tady. Zápas nám zhodnotí vlastně hráč utkání Tomáš Kvasnica. Tomáši, dneska velmi úspěšný zápas, 5 bodů, 4 góly, 1 asistence. Tak jak jsi spokojený s individuálním výkonem? Tak spokojný jsem celkom, ale ještě to mohlo být trošku lepší v té třetí třetině. Tam jsem polavil, jsem byl vylučený, to mě trošku mrzí, ale dobře, že jsme to zvládli, ten zápas důležitý, 6-bodový. A super, že držíme tu vítěznou šnuru a tak to půjde až do play-off. Individuální výkon výborný, co týmový? Jak jste se cítili jako tým na hřišti v Liberci? Pane, Liberec je doma, nepříjemný soupeř. Vlastně prohrál v základní hrací době jenom vlastně jako po druhý s váma. Tak jak jste se cítili? Bylo to cítit, že jsou tu doma dobrý. Těžko se nám hrálo, ale z naší strany to nebylo dobré. Úplně se nechcem pozerať na supera, ale ten náš výkon byl taky nemastný, neslaný. Jak jsme se do toho nevěděli dostat, nepremieňali šance. A tak se to tiahlo celý zápas, až v podstatě ještě v té 6-5 jsme tam inkasovali ty góly. Ale tak jsme rádi, tej body o to šlo a fakt už se soustředit na to playoff. A co rozhodlo dnešní zápas? Váš individuální výkon nebo týmový? Tak možno aj ten individuální šťastí, určitě ty góly tam padly, keď se to možno lámalo, ale tak jsme prostě piati na tom ihrisku a prostě celý tým to odmakal a som rád, že jsme to zvládli. Teď vás čeká poslední kolo s Tatranem, tak s čím do toho půjdete, playoff máte jistý, tak s čím do toho zápasu půjdete, vyzkoušíte nějaký juniory nebo vlastně budete dávat tu stejnou sestavu celou dobu? Možno tam budú zakomponované nejaké juniory, ale v prvom rade asi budeme pretavovať to, čo trénujeme a snažiť sa to dať do toho zápasu a myslím si, že sme docela v dobrej forme a myslím si, že ten Tatran môžeme poraziť a pokračovať aj v play-off v tomto trende. A jaký to je trend, jakoby hrát, jako být hráčem pod trenérem Jedličkou? Všimli jsme si, že je velice emotivní, tak jak se by pod ním hraje? A tak mě se hraje v pohodě. On, jako já to jak nevnímám, prostě cez ten zápas je taky emotivní, ale jinak mimo toho je hejska úplně v pohodě a jsme na to zvyknutí. Tak já ti děkuju za rozhovor a hodně štěstí do play-off. Díky moc.